Ještě jednou dobrý podvečer. Mým dnešním úkolem je seznámit vás s nějakými základními informacemi o studiu na Matematicko-fyzikální fakultě. K těmhletěm informacím se dá přistoupit různým způsobem. Obvykle za normálních okolností tady na začátku dávám určitý seznam studijních programů a oborů, které u nás můžete studovat, ale dnes za těchto trošku speciálních okolností jsem se rozhodl, že vám úplně na začátku zkusím opravdu říci, proč já si myslím, že byste u nás měli studovat. Začnu nejprve těmi takovými trošku oficiálnějšími důvody, které obvykle uvádíme, když na tohleto téma s našimi studenty mluvíme nebo s uchazeči. A to asi úplně nejdůležitější je, že bez ohledu na to, zda u nás budete studovat matematiku, fyziku, informatiku nebo učitelství, tak ve všech případech brzy přijdete na to, že vás neučíme nějaké pevně dané postupy nebo algoritmy, ale že vždycky se snažíme, všichni vyučující se snaží o to, abyste porozuměli nějakým základním principům. Protože ty postupy a algoritmy člověk časem třeba zapomene, ale jakmile té věci jednou porozumíte, tak i po 20 letech určitě budete schopni se k ní zase vrátit a budete vědět, o co se jedná. S tím souvisí i to, že říkáme, že učíme studenty přemýšlet. Tím nechceme říci, že byste přemýšlet neuměli, ale chceme naznačit, že opravdu to nejdůležitější pro nás je, abyste pochopili, o čem se v těch přednáškách hovoří. K tomu vám budou sloužit předměty, které na našich třech sekcích vyučujeme a já musím říct, že jedna z věcí, na kterou jsme hrdí a která je docela neobvyklá i v mezinárodním srovnání, je ta obrovská možnost volby, kterou naši studenti mají. Protože když nahlédnete do studijního informačního systému, tak zjistíte, že třeba v zimním semestru je aktivně otevřených skoro 1100 předmětů, v letním to bude podobné číslo. Kromě těchto předmětů samozřejmě každý student Univerzity Karlovy má právo si v rámci nějakého objemu předmětů volitelných zapsat vlastně úplně cokoliv ze všech fakult Univerzity Karlovy. Těch výjimek předmětů, které se zapsat nedají, tak ty se dají spočítat na prstech jedné ruky. Takže například můžete ke svému studiu matematiky, fyziky nebo informatiky klidně přidat i nějaké studium cizích jazyků, i když samozřejmě i to studium cizích jazyků my nabízíme u nás na fakultě, ale pokud byste stáli o to se to učit na fakultě filozofické, tak tomu nestojí v cestě žádné překážky. Jsme fakulta, která klade velký důraz na výzkum. Naše fakulta se společně s fakultou přírodovědnou podílí na vědeckém výstupu celé univerzity z více než 50%. A tomu odpovídá i ten styl zapojování studentů, protože pro nás ti studenti jsou naši budoucí kolegové. A velká řada z nich potom odchází, když skončí studium na naší fakultě, tak může pokračovat třeba v doktorském studiu, anebo potom odcházejí i na ta doktorská studia do zahraničí a stávají se členy různých vědeckých výzkumných týmů. Na to klademe velký důraz a vlastně to zapojení studentů začíná už někdy v průběhu jejich bakalářského studia. Další takový důležitý faktor studijní úspěšnosti je to, jak velké studijní skupiny existují. A musím říci, že třeba v porovnání s nejrůznějšími jinými, zejména technickými školami, tak Matematicko-fyzikální fakulta se snaží, aby ten přístup byl opravdu individuální, aby vyučující znali své studenty, aby tam, kde opravdu jde o nějaké porozumění tomu, co je odpřednášeno na přednášce, tak aby třeba ta cvičení, která, nebo semináře, které doprovázejí
tu přednášku tak, aby tam ty studijní skupiny byly třeba maximálně 20 lidí najednou, aby opravdu ten vyučující měl osobní kontakt. A to pokračuje i dále, protože potom, když úspěšně budete končit své studium, ať už bakalářské nebo magisterské, tak budete hledat vedoucího pro svoji bakalářskou nebo diplomovou práci a i tam prostě ten jeden vedoucí vede prostě maximálně 2-3 studenty každý rok. Jako tam skutečně ten přístup je naprosto individuální. No a další takový důležitý faktor studia na MatFyzu je to, že pro nás studenti už od začátku, už od prvního ročníku jsou naprosto rovnocennými partnery. Projevuje se to na všech úrovních. Studenti mají svoji studentskou komoru v akademickém senátu a musím říci, že vedení fakulty ty studenty bere skutečně velmi vážně. Prostě kdykoliv se vyskytne nějaký drobný problém, tak na to vedení fakulty a i ten akademický senát garanti jednotlivých studijních programů, tak na to reagují. Prostě my opravdu studenty bereme jako partnery. Takže to by byla taková trošku oficiálnější část, protože samozřejmě podobné informace dostanete i v podobných vystoupeních na jiných školách, ale ono, to rozhodování o tom, kam půjdete studovat, tak má ještě jednu stránku. Nejde jenom o to, co se na té škole učí. Nejde také úplně o to, jestli ti vyučující jsou dostatečně vstřícní a kvalitní, ale jde také o to, že to studium má spoustu dalších důležitých stránek, na které uchazeči obvykle zapomínají. A já bych je tady chtěl trochu připomenout. První věc, která si myslím, že je dost důležitá, je to, že u nás výuka probíhá, jak už jsem říkal, v menších skupinách a tím pádem tam, kde třeba v tom studijním programu je více studentů, tak ti studenti jsou rozděleni do těch menších skupin a ty menší skupiny jsou v podstatě rozmístěny v rozvrhu různým způsobem i podle toho, jak to vyhovuje vyučujícím, což dává těm studentům možnost si vlastně ten rozvrh sestavit samostatně. Mít určitou svobodu v tom, do které té paralelky budete chodit. V tom vám nikdo nebude bránit. Prostě my nemáme nějak pevně přiřazené studenty, snad s výjimkou prvního ročníku, kdy bakalářského studia, kdy vlastně tamto studentům pomáhá se vlastně v tom rozvrhu zorientovat a tam trošku ty studijní skupiny jaksi jsou, existují, ale v dalším studiu potom máte naprostou svobodu volby. Stejně tak neorganizujeme žádné pevné termíny konání zkoušek. To také na některých školách bývá, nejenom u nás, ale i v zahraničí. Na MatFyzu má každý student naprostou svobodu. Studijní předpisy říkají, že vyučující je povinen rozmístit, vyhlásit tedy termíny zkoušek rovnoměrně přes celé zkouškové období. A je na každém studentovi, jakou strategii to zvolí, jestli tedy nejprve půjde dělat ty zkoušky lehčí a potom ty těžší, nebo naopak. Je v tom opravdu absolutní svoboda. Jediné omezení potom může být, že když prostě dlouho váháte a na tu zkoušku se nepřihlásíte včas, tak už se do té místnosti prostě nevejdete. Ale to opravdu nebývá problém. Těch míst je skutečně mnohem víc, než kolik je těch studentů, kteří by na tu zkoušku měli jít. S tím souvisí i další taková důležitá záležitost, na kterou studenti většinou narážejí, až když už jsou studenty, a to je otázka toho, jak vstřícné je studijní oddělení. Jestli studijní oddělení má snahu studentům pomoci, protože samozřejmě, když nastoupíte do studia, tak se vás budou týkat všelijaké studijní předpisy. Můžete snadno udělat nějaký chybný krok a od toho právě jsou naše studijní referentky, které jsou velmi zkušené a opravdu se maximálně snaží studentům vyjít vstříc. Nestávají se u nás takové případy jako na některých jiných školách, kde spolužák mého syna neodjel na vyjednanou praxi do Francie, prostě protože celé léto bylo studijní oddělení zavřené. Jo. Ono to vypadá jako celkem
nedůležitá věc, protože samozřejmě důležité jsou přednášky a zkoušky. Ale až budete studenty, tak zjistíte, že právě ten vztah lidí, kteří se o studenty mají starat a kteří mají vycházet vstříc, tak je pro vaše studium strašně důležitý. Dokážeme ocenit také dobrou práci studentů. Naše studium je rozdělené v prvním ročníku na dva úseky, na první a druhý semestr. A jedním z těch důvodů je také to, abychom dokázali těm studentům, kteří studují velmi dobře, tak už vlastně do toho druhého semestru dávat prospěchová stipendia, aby na ta prospěchová stipendia nemuseli čekat až na dokončení prvního ročníku a nebrali je až tedy od toho ročníku druhého, tak u nás je to již o půl roku dříve. S těmi financemi, které můžete vlastně během studia na škole získat, tak jak už jsem říkal, klademe velký důraz na zapojení studentů do výzkumu a takovým prvním krokem k tomu jsou takzvané studentské fakultní granty. To je takový mechanismus, který se vyhlašuje dvakrát do roka, v každém semestru jednou, kdy každý student má možnost kontaktovat nějakého vyučujícího se svým nápadem, no a potom se píše ten nápad do nějakého poměrně krátkého dokumentu a na základě tohoto dokumentu prostě dostane speciální stipendium, polovinu tedy na to, aby mohl začít pracovat a druhou polovinu poté, když to dokončí a odevzdá nějakou krátkou závěrečnou zprávu o tom, jak se mu to povedlo. Další takovou zcela samozřejmou věcí při studiu na MatFyzu je to, že třeba při plánování témat bakalářských nebo diplomových prací vůbec nejste závislí na tom, co je kde umístěno ve studijním informačním systému, ale můžete zajít za svým oblíbeným vyučujícím nebo za někým, kdo se zabývá nějakým tématem, které vám je blízké, a s tím člověkem se dohodnout na tématu. On ho potom oficiálně vypíše. Prostě i v tomhle je obrovská volnost a opravdu velká snaha vycházet studentům vstříc, protože samozřejmě nejlépe dopadají ta témata bakalářských a diplomových prací, která ty studenty zajímají. No a když to studium bude probíhat dobře, tak samozřejmě se asi začnete rozhlížet o tom, kam byste mohli nastoupit do práce, až školu skončíte. No a k tomu naše fakulta pořádá pravidelně takzvané dny firem pro jednotlivé sekce. A na těch dnech firem se můžete setkat se zástupci velmi renomovaných, velmi kvalitních firem, které opravdu touží potom, abyste pro ně začali pracovat. Takže je naprosto normální, že studenti v těch vyšších ročnících, už třeba od třetího ročníku bakalářského studia, takže jsou kontaktováni nějakou tou firmou, nejprve tam chodí na brigádu a potom postupně se z toho třeba vyvine i nějaký pracovní poměr po té, co dokončí své studium. To je naprosto běžné. Další části té mé přednášky se dozvíte, co vlastně u nás lze studovat. A musíme samozřejmě začít tím, co jednak v názvu fakulty je na prvním místě, tedy fakulta matematicko-fyzikální. No a také tím, že matematika je královna věd, tak začnu nejprve tím, co u nás můžete studovat z matematiky. A tam pro bakalářské studium máme nabídku 4 studijních programů, které vidíte. Já k tomu jenom řeknu, že ty studijní programy jsou různým způsobem zaměřené a pokrývají vlastně zaměření studentů od těch, kteří budou matematiku potom chtít dělat v rámci nějakého výzkumu, jako vědecky, i po ty, kteří budou chtít odejít do nějakých finančních institucí a tam se zabývat vytvářením všelijakých těch pojistných a spořících produktů. To bude finanční matematika, pro ty teoretičtěji zaměřené tedy je ta matematika obecná. No a potom jsou další 2 velmi důležité a velmi moderní studijní programy matematika pro informační technologie, což v sobě zahrnuje spoustu matematicky založených věcí, algoritmů, postupů,
které jsou důležité pro zajištění zejména informační bezpečnosti. A posledním nejnovějším programem je matematické modelování. Protože zejména teď, kdy jsme uprostřed poměrně obtížné situace a o všelijakých modelech a předpovědích mluví do televize každý, tak je asi opravdu důležité vědět, co ty modely jsou schopné vlastně říkat a hlavně, jak ty modely správně budovat. Potom, když dokončíte to bakalářské studium, tak se vám nabízí volba mezi 7 programy navazujícího magisterského studia. Tam ta šíře volby je ještě větší. Co se týká fyziky, tak fyzika je proto rozhodování trošku jednodušší, protože fyzika nabízí pouze jeden společný základ fyzikální, tedy jeden studijní program, který se jmenuje fyzika a který připravuje studenty pro další studium v celé šíři 10 programů navazujícího magisterského studia. S tím, že když ti studenti už mají nějaké preference během toho svého bakalářského studia, tak v tom třetím ročníku už si potom volí předměty s ohledem na to, jak budou chtít pokračovat. No a třetí, byť tedy ne v názvu fakulty obsaženou sekcí, je informatika. Informatika je trošku, jaksi, tou organizací studia někde mezi matematikou a fyzikou, protože podobně jako fyzika má informatika pouze jeden studijní program pro bakaláře, ale zase více než ta fyzika se rozdělí ti studenti už někdy od poloviny druhého ročníku, si mohou vybrat jednu ze 6 specializací. Ty specializace jsou také rozprostřeny od těch teoretických až k těm úplně praktickým programátorským nebo dokonce k vývoji her, což je taky docela zajímavá a úspěšná oblast. No a potom, když studenti dokončí to bakalářské studium, tak mohou studovat v 7 podobně zaměřených oblastech nebo programech navazujícího magisterského studia s tím, že tady je tedy 6 těch specializací, ty trochu odpovídají těm programům navazujících magistrů, ale umělá inteligence se nám dělí, protože je to poměrně veliká oblast, tak je tam ještě speciální jedna odnož zpracování přirozeného jazyka, které také má na matfizu velice dlouhou tradici. Nesmíme zapomínat na to, že tady nemáme jenom ty 3 sekce základní, ale že vlastně se snažíme také vychovat kvalitní středoškolské pedagogy v nejrůznějších oblastech, které jsou vlastně s tím zaměřením fakulty svázané. A to tedy fyzika, informatika, matematika samozřejmě. No ale také jsme jedna z mála vysokých škol, které připravují učitele deskriptivní geometrie. A protože se snažíme také vyjít vstříc těm studentům, kteří mají třeba širší zájmy, kteří nejsou jenom vyloženě technicky zaměření, tak už před několika lety jsme rozběhli spolupráci s Filozofickou fakultou a pro naše studenty matematiky, učitelství matematiky, existuje možnost si zkombinovat jako druhý obor některý z živých jazyků, angličtinu, češtinu, francouzštinu nebo němčinu, které potom ti studenti studují v rámci sdruženého studia na Filozofické fakultě. No a ještě jedna věc, kterou určitě musím zmínit v té prezentaci, je možnost, jak přijít do styku s nějakým cizím jazykem, tedy s nějakým, s angličtinou. Protože naši studenti samozřejmě mají možnost pobytů v rámci programu Erasmus+, ať už semestrální nebo celoroční na celé řadě kvalitních zahraničních univerzit. Skutečně ty smlouvy máme podepsané s více než 50 univerzitami a studenti většinou tam nejezdí se rekreovat, ale opravdu tam jezdí studovat ty věci, které třeba u nás nenajdou. Další možnost, když tedy se vám nechce někam odjíždět, tak je možnost se zúčastnit výuky v angličtině
protože informatika má kompletně bakalářské studium, paralelně tedy vyučované v anglickém jazyce. Máme anglický studijní program se zahraničními studenty a ti studenti z českého programu mohou na kteroukoliv z těch přednášek nebo cvičení chodit s těmi zahraničními studenty, aby tedy si třeba získali určitou schopnost komunikovat o tom oboru v angličtině. Na matematice se tohleto týká navazujícího magisterského studia a v letošním roce také poprvé otvíráme anglické programy na fyzice některé. Ne tedy všechny, ale 5 programů fyzikálních se otevře také v angličtině. Takže i pro ty studenty fyziky a matematiky je možnost část té výuky absolvovat v angličtině. Já bych se možná měl trošku omluvit, že jsem ten přehled těch studijních programů, což samozřejmě je věc velice důležitá, takže jsem ho jen tak prolétl. Ale já si myslím, že ty podrobnější informace si samozřejmě budete hledat na webu fakulty, kde je najdete, že prostě nemá smysl tady tím ztrácet čas, že spíš bych vám opět zase chtěl předat nějaké dojmy nebo reagovat prostě na to, co se třeba o matfyzu říká. O matfyzu se na jiných školách s oblibou říká, že je to příliš teoretická škola. Já jsem si připravil nějaké příklady, které bych rád nějak s touhletou pomluvou trochu bojoval. A začnu informatikou, nebudu to tedy brát v tom pořadí jako ty studijní programy, protože v informatice jsme v minulých letech dosáhli celé řady úspěchů. A takovým nejlepším měřítkem toho, zda naši studenti se učí jenom teorii, nebo zda se také naučí dobře programovat, je soutěž programovací ACM International Collegiate Programming Contest, která se každoročně koná na celém světě. Účastní se toho všechny významné univerzity a ta soutěž má spoustu kol, začíná to nějakým národním kolem, no a jenom pro ukázku toho, jak tedy si stojí naši studenti v tom národním kole, tak jsem si tady připravil pořadí z posledních 2 ročníků, o kterých vím, protože letos ta situace je opravdu složitá, ani nevím, jestli se ta soutěž vůbec bude konat. Ale v roce 2018 tady vidíte pořadí v České republice a v roce 2019. A ať se dívám, jak se dívám, tak ty zástupce těch technických univerzit tam prostě nějak nemohu najít. Kromě toho, že ty úspěchy v českém kole, tedy v regionálním kole, jsou poměrně pravidelné, tak občas se těm našim družstvům podaří zaskórovat i v té zahraniční konkurenci. Poslední takový docela velký úspěch bylo 8. místo ve světovém finále v roce 2015, kde ti naši zástupci, které tam vidíte vyfocené na tom obrázku, společně s jejich koučem a trenérem, docentem Tepfrem, tak obsadili teda to krásné 8. místo a porazili celou škálu velmi prestižních univerzit, včetně MIT. V roce 1998 ten úspěch byl ještě větší, protože tehdy to naše družstvo to světové finále vyhrálo. A určitě vás bude zajímat, že jeden z členů toho vítězného družstva ještě stále působí na matfyzu jako pedagog. Takže se s ním setkáte. Je to jeden z nejlépe hodnocených vyučujících, které máme. Co se týká fyziky, tak tady vám řeknu 2 takové příklady. Jeden ten je trošku neúplně studijně zaměřený, protože v posledních letech matfyz vyvíjel poměrně velké úsilí v tom, aby ve spolupráci s Výzkumným ústavem pivovarnickým a sladovnickým dokázal vyvinout nějaké pivo, které by důstojně reprezentovalo tedy číslo pi, matematickou konstantu. A ono se to konečně povedlo. Nejenom, že se to pivo vyvinulo, to pivo se také bude vyrábět. Bylo také testováno na studentech samozřejmě, protože kdo jiný by ho měl pít než naši studenti. No a pokud byste se ještě do toho procesu výroby toho, nebo tedy přípravy toho matfyzáckého piva, PIVO, tak pokud byste se do něj chtěli zapojit, tak existuje webová stránka www.pěknýčíslo.cz, kde ještě můžete
přispět se svojí troškou do mlýna, že jo? Jedná se o dotažení toho procesu do konce. No a ten druhý příklad, který se týká fyziky a reaguje na to, že zda Matfis je nebo není teoretická škola, já nechci zase s tím označením bojovat příliš, protože ono určité množství teorie je pro spoustu oborů, zejména technických oborů, naprosto nezbytné. Tady chci jenom uvést příklad, se kterým jsem se nedávno setkal. Jeden člověk, který už asi 10 let je v praxi po dokončení střední školy, tak se na mě obrátil s tím, zda by si nemohl doplnit teoretické znalosti studiem na matfizu. On totiž, když se rozhodoval po střední škole, jestli půjde na vysokou školu nebo ne, tak se právě rozhodl dát přednost té praxi. A po těch 10 letech, přestože v té praxi dosáhl obrovských úspěchů, je opravdu na špičce v tom oboru, kterým se zabývá, tak najednou zjistil, že prostě bez té teorie to úplně nejde. Že bez té teorie se dá dostat jenom na určitou úroveň a tomu, aby se posunul ještě dál, tak opravdu tu teorii musí studovat a proto se letos zapsal do našeho studia při zaměstnání, tedy dálkového studia, a snaží se doplnit si znalosti fyziky a matematiky. Jo, takže ta teorie prostě vám dává základ k tomu, abyste se vypořádali i s velmi složitými otázkami. Je to přesně to, co jsem říkal na začátku, že učíme studenty přemýšlet. Prostě když nebudete znát to, co je zatím, ten teoretický základ, tak prostě to přemýšlení bude vždycky omezené. No, abych také ozřejmil nějaké studijní úspěchy nebo soutěžní úspěchy studentů matematiky, tak tady na tom slajdu vidíte úspěchy, kterých dosáhli v podobně prestižní soutěži jako ti informatici, tedy mezinárodní soutěž v matematice, kde naši studenti také v minulých letech byli velmi úspěšní. No a když to studium dokončíte, tak byste měli jít někam pracovat. Samozřejmě, že my velmi rádi uvítáme naše absolventy, kteří chtějí pokračovat třeba v doktorském studiu nebo i potom dále po získání nějakých zahraničních zkušeností se vrátit na fakultu a tady působit jako výzkumníci, vědci nebo pedagogové, ale samozřejmě připravujeme také naše absolventy pro praxi. A tohle to je jenom krátký výběr z firem, kde naši studenti, naši absolventi pracují. Vidíte, že jsou tam firmy poměrně prestižní v tom seznamu. A ty firmy velmi stojí o to, aby naši studenti k ním šli pracovat. No a teď už zbývá jenom poslední část té mé prezentace, a to poradit vám, jak se mezi nás můžete dostat, jak se vlastně můžete stát matfizáky. Je to jednoduché. Prostě se přihlásíte. První důležité datum pro vás je 31. března roku 2021, dokdy musíte doručit elektronickou přihlášku ke studiu, abyste tedy se dostali do toho přihlašovacího procesu. A pak následují další kroky. Jedním z těch dalších kroků po přihlášce je potom přijímací zkouška. My tu přijímací zkoušku konáme, ale máme zkušenost s tím, že většina uchazečů na tu přijímací zkoušku nejde, protože přijímací zkouška je jim prominuta. Já vám za chvíli potom řeknu, za jakých podmínek vám bude ta zkouška prominuta, ale pokud by tedy tento případ nenastal a vy jste na tu zkoušku šli, tak ta zkouška bez ohledu na to, kam se hlásíte, tak ta zkouška se skládá z 10 matematických příkladů. Každý z nich je tedy ohodnocen 10 body, je tam 5 odpovědí, ze kterých vybíráte ty správné, a maximální počet bodů, který můžete získat, je tedy 100 a k přijetí vám bude stačit 40 těch bodů. Takže 4 správně vyřešené příklady vám stačí k tomu, abyste vykonali úspěšně přijímací zkoušku. Protože samozřejmě je dobré se seznámit s tím, jak ty příklady vypadají, tak je najdete na našich stránkách na té adrese, která je uvedena tady na tom slajdu. Můžete si to vyzkoušet z minulých let. Je tam docela zásoba těch příkladů.
Ale zpátky k tomu prominutí. Samozřejmě velmi rádi vítáme úspěšné řešitele nejrůznějších olympiád, tedy nejenom olympiády v matematice, fyzice nebo v programování, ale také olympiády astronomické nebo lingvistické. Dalším takovým hojně využívaným bodem, na základě kterého odpouštíme přijímací zkoušky, je potom průměr z matematiky, který nesmí za známky na konci prvního, druhého, třetího a v polovině čtvrtého ročníku být vyšší než 1,5. Takže dvě dvojky a dvě jedničky vám ještě stačí k odpuštění přijímacích zkoušek. Dále také přijímáme úspěšné řešitele našich korespondenčních seminářů v těch jednotlivých oborech. No a až budete dělat maturitu, tak je docela dobrý nápad si zvolit také tu maturitní zkoušku Matematika Plus a v ní získat známku 1 nebo 2. Potom také vám bude přijímací zkouška odpuštěna. Na Slovensku alternativa k té Matematice Plus je dobrý výsledek u maturity z matematiky, tedy 75%. No a před několika lety jsme na ten seznam zařadili pro ty studenty, kteří třeba studují v zahraničí nebo se účastní nějakých kurzů, zahraničních kurzů online, tak také mezinárodní zkouška Advanced Placement, Calculus AB nebo BC také nahrazuje naši přijímací zkoušku. Než k té zkoušce půjdete, nebo než tedy budete přijati třeba i bez té zkoušky a přijdete na matfiz, tak by bylo dobré se na to studium trošku připravit, protože nebudeme si nalhávat, že střední škola vás připraví dokonale ve všech ohledech. Určitě ne, určitě se vždycky najde něco, co byste si třeba rádi zopakovali. No a proto také pořádáme nejrůznější korespondenční semináře. Fyzikáři připravují pokusy a nejrůznější zajímavé přednášky. No a důležitý je také přípravný kurz z matematiky, který doufáme, že opět rozběhneme od ledna 2021. A když to necháte všechno úplně na poslední chvíli, tak je tam jakýsi kurz poslední záchrany před nástupem na matfiz a to je úvodní kurz z matematiky, který tradičně probíhá na konci září před začátkem akademického roku a bývá hojně navštěvován, protože samozřejmě takové rychlé osvěžení těch vědomostí je určitě na místě, i když všechno znáte a umíte. Tak, to je asi všechno. Takže co říci závěrem? Asi jednu věc, která tady nepadla, možná jsem ji měl říct úplně na začátku, když jsem říkal ty důvody, proč byste k nám měli jít. Ten jeden z těch hlavních důvodů je, že tady budete opravdu ve velmi dobré společnosti. Děkuji vám za pozornost.